zpívací a World of Tanks go again. A dneska si zahrajeme normálního Jak Tigera. Mám ho už ve fullu. No. Teďka vlastně ta akce, sleva 30%. Takže já dohraju a... No, dotočím a půjdu asi exprit na Jak Panzer Eyes. Ještě není sleva. Uvidíme. Každopádně zase mám devítku. Tolik tanků a ono to nás to prostě nezařadí. To je takový problém. No, hele. Tady devítek je tolikrát míň a zařadí nás to hnedka a osmičky prostě. Wargaming logic. Na to devítkový FVčko by se mi hodilo do experta. Nevím, co zabiju. Každopádně já se zakempím, protože já to dám nervy už. Tak pro mě to teďka maskám, ale já mám prášek proti baně krku. Fakt strašně, si to nedá. A jdem. Zatím se zakrytím zde a když tak půjdu pomoct do města potom. Tak. Dobrý. Dobrý. Trošku X-ko. Dobrý. Tak. Zbývá jenom čekat, protože nikdo nejel. To je fakt úžasný. Jenom je se smatej kempy, jo. Tohle bude zajímavá bitva. Já jsem připravený. Tak je, či je sosmičko. Kde je? Uvidíme, jak to dopadne. No a teda, to vidím asi spíš pesimisticky. Dobře se do FPS, je to co dlouho neměl. No a už to padlo. No. Kolísá to, hodně to kolísá. Je osmičko, já se bojím, že to je no a už pozdě. Takže se jmenuje to nepozorný Maciek, Ježíš Maria. No asi se děláte srandu, mě chcete vytočit ještě víc. No, jo, no, takové proti nám. To je on se mnou nejel. Měl jste taky prázdný mužení camping spíš. Kde se navěc? Budeme se jedný věci. A to je Artina. Už to vidím, jak to na mě našije. Bohužel v tom terénu se jezdí fakt špatně. Kvůli tomu mapu nenávidím. Je to v tom úseku se prostě nedá jezdit. Ne, ne, ne. Ty vole. Já si už vyber kam pojedeš. A uvidíme. Co se bojíš? No tak. To nebo dopředu a teď kempit. Aby nemohli na můj spodek. No i když to stane nic. By to mohlo stačit. No jo, oni se nejedou.
ping jak hovado, ty vole, 180. No už to kleslo. No a chvíli pryč, ale prostě. 9.5 musí dolů. Ve chvíli. Ráda. Ty vole, děláš si ze mě prdel. Dostřel. Ty nech. Šla pojď za mnou. Samozřejmě Artina. Kdybych to neříkal, hnedka za šuter. Rychle, rychle, rychle. Bože. Ono to nezlo. Ty bá, to je, nechci za ně rašovat, ale. To pojeď, anebo cítni. Nech mi toho jak pantera. Děkuju. Jde dál. Ale tady jde parádní stroj. No ho můj, to je to tedečko prostě. Aťka potřebuji zabít. Artyna budu fakt šťastný. Tak ty britský Artyny najít a zabít ten, co fakt je strašný. Je hlavně, kde je tady? Do prtele! Taranum, taran, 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 taran. Haha. FBčko je moje, prosím. Ne, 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 ne. To FVčko, pitomý rhaň, komu to tady kazí. Můj pokus byl experta. Bohužel to experta ještě potřebuji Churchill Gun Carrier. Myslím, že 2 desítky. To je Churchill Gun Carrier, to ani ne, prostě nejde najít. Tak pojď rhaňko, no. Co uváš, viď? Mně půjde Artinka určitě, no, jako bych to neříkal. Ach jo, ach jo, ach jo. Dementi tam serou za do toho městečku. Čeho se bojej? Jsou všichni tady. Foch, jo. Teďka to nerfli, to. Bojte se toho. Ach jo, pro sebe artifact teďka. To já jsem to teďka nevím, co dělá. Ty artinky mě pěkně pekly. Artify, to je to tady. No, pěkně. Ha. Do toho volej ne. A ti věřím. Dobrý no. To je ta 5.7. Teď je ve fullu. No a to dám náru na to koukat. A ta si končí. Mě z toho asi pak šle. To čeká jaký na co tam se. Oba jsou ve fullu, jsou po straně, kdy byl to na minimu. Má dobrý dělo, to propenetruje všechno jak nic. Ty vole. Doražte ho někdo.
líto. No. Střílej! Ty vole. Sochu. To si uber do pečku. Aspoň, že vystřelil tohohle, trefil se. O, oh, Erheim. Střílej. Ježiši, neboj se. Už jenom Erheimko a Artinky. To vlastně bitva nekonečná. Ano, to zatím ukončím. Pojďme se u dalšího dílu a zatím.